těma svrračkama, ty vole, Joj, to je má baťáky nic tam. Ten kravin, vidí, to se mění tam ten štít, vole, do toho hypnout, vole, tak... Na ty trámy, jak tam vypadá jeho kuření. No, zapomeneš, že to tady čaj, jak všechny oči sladí. To je Jáchymo. To byl zapůjčený poslech, jo? Co? No já To jak mi ta Dick tvrdí, že tam má půl kravina, že by se to vzalo. Tam mezi stojí pár takových anorektiček vzadu, vole, a jináč těch kravin právě. No, to jo. Myslím, že by tam rozdolili i bejka, vole, rastující, že. Smrad ty kurve, to tam každý na zahradě, vole, kopku nějaký přiváží názor a jiný, vole. To když se rozličitě mrne z polipáku, ve všech stran to smrdí, vole. Močka, vole, ten teď se, vole, spodní, vole, 12, vole, a největší bor je se utazitky, ty vole. Když jsme ve skrytou tu trávu černou. Kdyby to krávo, tak se zabiju ožraf asi, to nežraf. To ne, to se nedá. Ček, tady v letě rozčiloval, ten zajedem, vole, ten tam mají tu chalupu. To ty dole, ne? Ne, Tratkovici, ten poslední barák, jo, ta... ještě tam. To má jako chalupu, má jaký říkaj, oni neříkaj, ne? Katina, vole, Katyňa, vole. Vole, ten její, vole, kapiče, tak tam si vždycky udělali treti, vole. A končí to u něho na zahradě. A Vajzla všechny do toho taky vodu, vole. No jen, že ono se tady takhle dělalo místo, vole, tak mi vybíralo do pátek. Ten říkal, že on tam musel dělat mé předstík nebo jimku, vole. A za ty 3 baráky na hlavně, vole, to vyváží, vole. Na kotoučku, vole. A když za nima jde, vole, co se udělal, no to mi si čere, no to když nechom do toho bere. Už spat, ne? Ono by to nastoupilo nahoru, ne? Ne, vole, to po koncertu dojezdilo, to